Takže nazdar lidi, tady je Lukin098, tohle je moje první video na YouTube, taky hned je to první vlog, těm se vždycky všichni hned vyhejbají, ale tím, že já mám úplně tu nejúžasnější herní mašinu na světě, tak na ní nemůžu skoro nic hrát. Minecraft mi jede na 12 FPS, když se daří. A proto se budu spíš zajímat o vlogy, záznamy, klidně i mám v plánu nějakou třeba školu francouzštiny, že chodím na francouzský gimbal, jazykový třídy. Proč ne? Sám to sice neumím, ale pokud se zde učit další, to vůbec nevadí přece. Ale proč jsem vlastně začal? Začal jsem protože plánuju vlog z prvního českého, na první jsem nemohl, z druhého českého Mineconu. Tak, koná se v Praze od 25. do 28.10. jsou to podzemní prázdniny. V Praze v kulturním centru Novodorská. My tam jedeme s klukama z jednoho serveru, který je jakoby ze školy z naší paralelní třídy. Já jsem v Ačku v kvartě A a oni jsou v kvartě B. No a chcem tam zajet, potkat nějaký hvězdy. Jak Gonky říkal, nejsem hvězda, dokud nejsem v televizi, ale tak Minecraft fakt už v televizi byl, takže ten už má smůlu. Takže to je hvězda. Takže jedeme za Minecraftákem, Minecraftboxem. Gonky už tam prej nechce, ale to ještě se pokusíme s ostatníma fanouškama překecat. Vedry a hodně dalších. Takže asi takhle. Takže jedeme tam v sobotu 27.10. Bude to sranda, určitě z toho bude vlog, už mám z plánu, co by tam mohlo být, co se konkrétně mohli dělat a podobně. No a to je za všechno. Takže proč jsem začal je v podstatě ten Minecon, něco málo o mě, určitě z toho dost dovíte i později. To vůbec nebude problém. Možná bych vás tu mohl províst po pokoji, nevím jak to bylo slyšet, tak rád, že ten je teďka tak trošku neuklizený, takže to se odkládá až na někdy jindy. Kvalita videa je momentálně totálně hrozná, protože natáčím přes webku na svý super herní mašině. Něco tak je to Acer Aspire One Netbook, ještě ta starší generace s tím 160kovým harddiskem, 60 GB. Chudáček už toho má za sebou dost. Oddeň. Mám ho strašně rád. Ne, dělám si srandu, tohle se vystřihnu. Takže určitě čekejte další videa ještě před Mineconem. Mohu vám představit i ty kluky, s kterým tam jedu. Ještě jednou. CZCraft EU, server, s kterým tam jedu. Podívejte se na stránky CZCraft EU. Jsou to fajní kluci, se tam občas řeší blbosti tím, že je to PvP server a nikdo není zvyklý na takový pravidla, jaký tam jsou. To je skoro žádný. Prostě pokud nemáte frakci, to je v podstatě místo rezek, tak vám můžou bez problémů vybrat truhlu, slajnuje se na potkání. Prostě PvP server jak má být, akorát, že některý lidi, co tam hrajou, to prostě nejsou schopni pochopit. No ten určitě taky bude trailer, akorát, že ten bude na channelu těch kluků, určitě ho budu sdílet a podobně. Takže těším se na vás někdy příště, dejte vědět, co si o mě myslíte. Jsem rád za každý koment, klidně i dislikey, to vůbec není problém, já jsem se zasměju, nebo poučím. Když už dáte dislike, tak určitě koment, proč. Takže díky, že jste to shlídli a někdy příště.